Kam já jsem dal ten jeden totem, ty vole? Já vím, na 100% jsem měl druhý totem. A nevím, kde je. Tady, no jo. Že dnes nevypnu stream, dokud nebudu mít full netherite-ový armor. Dnes to padne, moji hoši. Kámo, proč je tady tolik mobů, ale? Kámo, prosím. Proč jsem si nevzal postel? Dobrý, bouchni. Tak, sejmi všechny tyhle idioty. Já nechápu, proč prostě který mentálové z té komunity, co vyhlasovali tohle moba, řekli, že to bude dobrý nápad. Já to za chvilku ztratím, kámo, jestli tady na mě naletí tyhle idioty ještě jednou. V pohodě. Nebudu se absolutně vůbec stresovat. Natěžím si nějaký píseček, bez absolutního problému. Natěžím píseček a potom odejdu. Tak. Ale mám skoro plný inventář. Hodím to do Ender chestky, dotěžím zbytek a jdeme ke mně. A jdeme dělat ty TNTčka, to bude dobrý. Tak, já tohle zatím hodím do Ender chestky. To by mi mělo zaplnit. One eternity later. Dobře, už mám plný inventář, tak můžeme jet. Let's go. Můžeme jít vycraftit TNTčka a jít do Nedru, najít nějaký ten Netherite. No, otázka je, jestli mi ty TNTčka vystačí, ale jako na full set by mohly. Mohly by na full set teoreticky. Už jsem umřel, ale na Miner jsem ještě neumřel. Stále tu držím. No, já tady poberu nějaký gunpowder a uvidíme, kolik to udělám. Vole, tak to bude víc, než jsem si myslel. Tak to bude raketa. Tak to bude hodně víc, než jsem si myslel, to se mi líbí. Kámo, tak s tímhle natěžíme full set, jak nic, můj hoši. Takže když nejsou ty šalkry a nemůže se natěžit moc písku jako dopředu, no. Ty vole, ještě ta plná ender chestka, to je krása. Vole, mě dřív jako došel gunpowder jak písek, to koukám docela. Tak ono to dává smysl, já jsem si natěžil o něco víc jako písku, takže písek zatím schovám sem. Já mám dohromady TNTček. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, skoro 11 taků. Holy. Mám rád se u všechny? Asi jo, uděláme ty vole, uděláme velký hon za te, za ne, TNTčkama, za netherite-em. To tady mám, fire resistance taky. Jediný, co mi chybí, tak je flint and steel. Tak, já těch flint and steelů budu asi pořád hodně, takže já se s tím nebudu moc asi srát. Tak, čestku hodím sem. Tak, fire resistance radši hodím sem. Tak, moji už, já jsem tak připravený na ten šťavnatý netherite. Mi bude padat do klína. Krabu musí jít možná někam malinko dál. Asi se dokopat na tu úroveň 14 a jít normálně kopat. Chci toho tolik? Jinak by se ty TNTčka už mohly odpalovat trochu líp, protože předtím byl hrozný problém. Že já jsem TNTčka fakt musel dávat jako op TNT, aby se vůbec odpálili. Tady našel už nějaký netherite takhle, aby bylo cool. To odpalo, ještě kousek prokopu, než nenarazím na lávu, tak budu kopat. No, dokud nenarazím na lávu, jsem zase blbě řekl. Ta lopa, hovno, let's go, ještě jsem nic nemusel ani odpálit. Tak jo, moji boys, jdeme to odpálit. Ok, tady je dobrý čas na to asi. Zapálím už teď. To je trošku napínavější takhle. Dobrý. A teďka to třeba přestalo, jak to musím odpalit znovu. Jo, to bude netherite. Ty vole, toho bude. Pokud mi to všechno nezalije ta blbá láva, to by bylo horší. V lávě to asi pátra úplně nebudu. Ty vole, no jo, pojďme. Jeden? To trochu jako slípuju, ale nevadí. No jo, tam vidím ve stropě, ty vole, to bude sypat. Pak bych chtěl nějaký dávat tady do shopu. Ok, tady je to úplně zalitý. Tady nic není. No jo, já tě vidím. Zatím začínáme docela dobře, hele. Zatím začínáme dobře. A to hodně opatrně procházíme, nechci jako nic minout omylem. Ok, dobrý, jak prošel jsem to. Máme teďka 7, tak můžeme pokračovat dál. To jumpnout. Vole, tak to je docela sleeper tady, tady nic není. To ten dečko nebouchlo z nějakého důvodu. Kámo, tak tohle je fakt jako super. To je moc Blackstoneu. Yes! Bylo omylem, ale hodně věcí, co se stane omylem, tak jsou úspěch. Tak máš netherite, zatím 8. Kolik je tam té lávy? Podle mě tím špatným směrem, že tady prostě nic není. Já jsem na špatné lokalitě, ale tady to málo. Jako mám to 11, to není špatný, ale chtělo by to víc. Tady mám ještě ten, ty vole, ještě mám tolik TNTček, že co stresuju, ty vole, tady ještě odpálím polovinu netheru. Pant, já jsem toť kopal. Já jsem začal přesně tady. Tak to cool. Já musím k tomu modrýmu. Ok, tak tady kopat nebudu. Jak je to velký ten chunk? Tady končí chunk, takže tady by měl těžit bez problému. Teda doufám, ale říká, že jsem jistý, že když to natěžím trochu blbě, no, to je jedno. Já zase jsem omylem našel netherite. To je vždycky tak nádherný okamžik, když to najdu omylem. Já pokračuji a tudy. Máš netherite, 15. Nej, špatný, ale alespoň plus takový, jak budu potřebovat, podle mě. No a tady tudy budu kopat jenom prostě dokud můžu, ty vole. Let's go! Tohle nejvíc lucky. Na 17, to se mi líbí. Dobrý, zatím to odpálím tady. Máš celý set, ale já pak chci něco prodávat, takže já to potřebuji víc trochu. Tak, jdeme hledat netherite. To si prostě postavit TNT duplikátor. Nevím, jestli funguje úplně dobře, když to nalijete třeba do lávy. A to mám raději klasické těžení. Kolik to máme? 21? Nice. Jsem viděl v dálce, mám pocit. Už se mi to nezdálo.
Vidíte to gigantický ložisko? Ty vole. O, ty vole, to bych malé mysnul. Ty vole, tady toho je, tohle bylo úžasný. Teď určitě nespadnu do lávy. Nice. Ty vole, tady už je to trošku jako lávový. Ty už mám 30, ty vole, let's go. Já zkusím nějak pokračovat mimo to lávový jezero. Já zkusím jít do nového čanku. A můžu kopat prostě tudy, že jo? A tady jsem měl větší štěstí na nedra. Tady už, tady se to malinko buguje, ale trošku v můj prospěch. Tady už určitě nebude láva. Dobře, odpalím to tady. Pak budu pokračovat tu cestu. Vidím nedra i doši! Vidím ho hodně, ty vole, na to, jak malá cesta to byla. Máš 32, jo, máš 32. Dočežím ještě ten kousek, dokud mám krumpáč. A pohoda. Nebo tady tuhle uličku ještě dotěžím. A jdem tady tuhle cestu. Jo, to byl hodně velký úspěch. Ten gravel to vždycky malinko pozastaví. No nebo fara protection winvu, no jo, ale ten mám na, kdyby byla nějaká fakt nouze. Vole, sorry, čer, já jsem vždycky trochu way too dunk, ale to se vždycky malinko leknu. Nice, ty vole, toho bude, to možná je něco budu moc prodávat. Počkej, co je tady? Tady jsem taky kopal. Ty vole, jsem tady úplně prokopal celý. Nice, další 3. Ale máme to 37, to je dobrý. A doma mám ještě nějaké, takže uvidíme, kolik toho budeme mít jako finálně. Tak, teďka půjdeme ke mně. A tady ještě vyhážu ten bordel. To bylo mi dost endeček, to čumím. Tak. Podíme to sem. Proč to tady furt jezdí? Počkej. O ne, ono už to něco vzalo. Nevím, jestli tam vůbec je ještě uhlí totiž v těch českách. Není to prdele. Ne, ono teďka to někde v té furnejce a už nemám uhlí asi. Určitě mám ještě uhlí. A je nevytěžený. Mám je stačit 30 uhlí. Tohle radši vypeču manuálně asi. Teda tam budu muset nahantit to, co jsem tam dal zase, ty vole. Tady jenom ryby. Kámo, mě někam zmizel ten nedera. Že ještě tady? Kolik ho tady je? Jdeme to vypíst a uděláme si netherite setí. Mending bych měl být na všem. Jak je na tom? Už by to mělo být vypálený, takže jdeme na ten legendární okamžik. Kolik budu mít ingotů? Netherite? 10 ingotů, ty kráso. Tak máme, kolik budu mít navíc? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2 ingoty navíc. To je docela stonks. Tak, můj hoši je legendární okamžik. Boom, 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 znamená armor, ču, ču. Moji hoši, cover me in the breeze, máme full netherite set konečně, už nejsem normý, už mám full netherite set, což je za mě obrovský úspěch, obrovský úspěch. Nevím, kam je mám dát, abych je nestratil, to jo, a já dám zatím sem. Ne, počkej, to je špatný nápad říkat, že dám zatím sem. A jsou tady náhodou nějaký věci navíc? No. To podle mě není moc zatřízený, to bych si teoreticky mohl vzít. Dejte mi ty XP. Ty vole, jak to opravuje rychle. Oprav to. Krumpáč fixed. Teď lopata. Lopata, sekera, easy. Opraveno as a clip.